Dobrý den, dobrý večer, dámy a pánové, tam vás u dalšího dílu z Demon's Souls. Tenhle bude trošičku jiný. V rámci toho, že nebudeme běhat jenom jednu lokaci, jako jste zvyklí doposavat, budeme jich běhat víc, protože budeme pracovat na White Character Tendency, což je... Tady máme Word Tendencies, jo? Který relativně vidíte, že jsou OK, kromě Archstone of the Digger King, tam už jsme se jednou zabili, úmyslně jsme se nechali zabít. Ale my budeme pracovat na týhletý. Jo. To znamená, trošku to zabere, ale první důležitá, extrémně důležitá věc, kterou uděláte, je save. A save nebudete přepisovat. Jo, uděláte si zálohu. A nebudete to přepisovat a nahrávat, dokud vám neřeknu. Protože když se nám po cestě něco posere, jo, tak ho budeme muset vyvolat a celý ten progres udělat znova. Jo, jinak by to mohlo smrdět průserem, mohlo by to smrdět tím, že to budete muset dělat v New Game Plus, což vám zaručuju, že určitě v New Game Plus dělat nechcete. Jo, a i když mě se to pohnojí, tak přesto bych to v New Game Plus nedělal, přesto bych taky loadoval ten save, takže důležitá věc, extrémně. Druhou důležitou věcí, kterou je v průběhu tohle videa, nepoužívejte Archstony, pokud vám to taky, jo, zás nějakým způsobem výslovně neřeknu, protože my budeme potřebovat vždycky někoho zabít a pak bez použití Archstonu někam doběhnout a něco tam udělat. Když použijeme Archstone, změní se nám Word Tendency, jo, a to nechceme. Jo, my to chceme stihnout všechno prostě v tom jednom správném tahu. Tak. Storage. Počekujeme, že nemáme nic, co bychom nepotřebovali. A je to tak. Vyházíme, co nechceme. Tak. Ale vezmeme si ze storage všechny Stone of Ephemeral Ice, jo? Pěkně 33 kousků. No a jako první půjdeme na Tower of Latria 3-2. Takže Upper Latria 3-2. Budeme portit sem. No a teď budeme dělat to, že se potřebujeme 7krát zabít, jo? Máme plnou Word Tendency bílou. Takže já si tady nastavím ty Stone of Ephemeral Ice a potřebujeme se 7krát zabít v human formě. Takže use. A nepoužiju teď Archstone, ať se mi tady to. Vyběhnu. Seskočím. První smrt. A samozřejmě nás, jako obvykle těší, druhá smrt, že jste nás poctil návštěvou. Moris potržítko tma. Děkuji ti, Morisi, za followíka, vážím si toho, kamaráde. A vítej u nás. Třetí smrt. Jde to, Morisi, jde to. Děkuji ti za optání. A co u tebe? Čtvrtá smrt. Pátá smrt. Šestá smrt. Čeká snad zítřek, já taky. Taky ze stejného důvodu. A 7. smrt. A v tenhle moment, když se narodíme, tak uvidíš, že máme pořád Pure White Character Tendency. Jo, vidíš, že to furt svítí, všechno je to furt jako zalitý sluncem. Jo, Tower of Latria pořád nejvyšší. Jenže, si teď tady vezmu ty, když teď uděláme to, že odportíme do Nexusu, tak se nám ta White Tendency změní. Protože jsme tady 7krát umřeli. Jo, číhej na to. A je Pure Black. Co to znamená, je, že tam budeme mít jiný NPCčka, bude jich tam víc, bude to těžký, bude to zlý a nepříjemný. Nicméně my to zvládneme. Takže portujeme do Prison of Hope. Všechno je silnější, všechno má vyšší damage a je tady víc enemáků. Pamatuj na to, než budeš někde, než někde vletíš jak blázen bláznivej. Tak, jdeme dál. Dáme se tady doprava, nahoru po schodech. Jo. A tady už budeme extrémně hlídat a budeme extrémně opatrný, zejména na ty Mindflayery. Protože ty tě teď budou úplně z největší chutí one-hitovat, jakmile to půjde. Jo. Takže si počkáme, až tenhle ten přijde. Necháme ho v klidu, ať se otočí. Vyběhneme mu dozad. Jo, a vidíš, že teď už ho ani nevanhitujeme, jo, na tu Pure Black Tendency, takže pozor na to. Pozor na to. Nebude to sranda teďko, jo, na tu Black Tendency. Kde? Až tamhle. No, necháme ho přijít tady. Ať se před náma otočí, jo? Ať mu dáme, ať mu střelíme dozad, protože nechceme umírat teď. A pak hodně bolej. Pozor na to. No, tak to nám to dá aspoň ten čas ho prostě dobouknout. A proběhneme to. Tady po levé straně, napravo bude kásit Mindflayer. Nech ho bejt. Neřeš ho. Jo. Jdeme dolů. Dáme se tady dolů. A máš jich míň. Morisi, a máš větší damage. A oni dělají menší. Tak, tady se běhneme až dolů. No, zase opatrně, tady jeden přiběhne. Takže necháme se ho v klidku, aby se otočil. Šéfoň. A zase pěkně dozad. Jeden cast, druhý cast. No a tamhle už máme něco. To je... Vy pamatujete z předešlého dílu, nebo předpředešlého, teď nevím, že jsme tady zachraňovali toho modrého, jo? NPCčko. No, ho zachránili a teď jsme tady v Black Tendency, tak on je tady jako červený. Oh bože, ten šéf má hroznou schopnost je one-hitnout, jo? Takže jediný nejlepší způsob, i když to trvá, je tenhle. Vím, že to vyzní a vypadá vtipně, jo, ale je to ta nejlepší věc, kterou můžeš udělat. To úplně nemělo stát. Teď absolutně nemám tušení, kde se mi zatoulal, jo. Šéfik. Tahle ta varianta se vůbec neměla přihodit. Jenom ať se chápeme. Protože teď jako se k němu budu vydávat zpátky a samozřejmě to může být cestičkou. Na který on už udělá buffy, ty buff na mě, jakoby, jo. Takže Mariáne. No, protože samozřejmě jsem se ho teď zatáhl jako do míst, který pro mě můžou být nebezpečný, ale... Já vlastně teda popravdě nevím, jo, kde on teď jako tančí. A budeme se ho muset zase najít. Takže... je trošičku nevýhodný. Smrt nám nevadí, jo, pokud se u Archstoneu objevíme, tak to nevadí. Jenom ať se chápeme, pokud se... Pokud se dostaneme do té situace, že ho použijeme, tak to špatně. Pokud se dostaneme do té situace, že... Ale tady je. Pokud se dostaneme do té situace, že... Že nás to tam oživí, tak je to v pohodě. Teď by na něj šel hodit nějaký ten soul. Já miluju ty targetování, taky dobře. Už jde. On se tam musel taky s nábytkem se to vyřešit. Tak. To jsem rád, Morrissey, rád slyším. Tak a teď už nesmíme na... na Archstone hrábnout, jo? Takže teď poběžíme dál, poběžíme vlastně jakoby k bossovi, jo? Protože my se necháme odvízt gargoylama. To je jediný způsob, jak se tam dostaneme, aniž by jsme ten Archstone použili. Takže mít na paměti. Já sám prstnu ještě Fragrant Training, protože teď asi s ničím moc fightit nebudu. Na nějaký ten regeníček. Jo, takže tady se běhneme. Ukážeme se jenom tak pro ukázku, kde jsme ho vlastně napůlnuli. Protože teď byste to jako měli tak nějak tušit teda. Jo, my jsme ho natáhli tamhle vzadu. Jo? Tak. Teď poběžíme sem. Dolů. Ven. Dolů. Tady se od toho necháme jenom jako minout a utečem. A proběhneme to dál. Tak. Proběhnout, tady je červený Mindflayer, vůbec nechceš, ty jsou ještě úplně vův moc. Jo, takže nechat ho bejt. Vůbec nezájem o něj. Pokud nemusíš symbolovat, tak prostě to nedělej. Zbytečný hervy. A doběhneme tamhle, kde byl jakoby boss, jo. Doběhneme zase k tomu oltáři a to nás přiletí pro nás Gargoyle a odportí nás pryč. Jestli to tady po cestě chceš pobít, můžeš, ale koukaj, 6 soulů, jo, tam si řekni, jaký to má smysl. Pro mě ne. Takže běžím rovnou na oltář, prd ho, jo, a ono nás to odveze, Gargoyle to absolutně. Tak, teď samozřejmě po schodech nahoru potkáš Archstone, jo, a budeš mít možná třeba takovou malou tendenci toho na něj kliknout. Ježíši Kriste, nedělej to. Jo, prostě ho mineš. Takhle přesně to uděláš. Tak, tady běžíme dál. Jo, zas už počítej s tím, že tady budou animáci navíc, budou těžší, bude to nepříjemný, jo. Jenom tak, ať jsme si jistý, jak to je. Jo, vidíš? Ale já teď teda nemám prsten nasazený, jo, takže to je samozřejmě zase moje chyba. Já tam dám zpátky Ring of Magical Sharpness. Budu to přepínat, ať mám regen. O 106, jo, protože z našeho meče máme regen samozřejmě. Běžíme dál, tady se skočí Gargoyle. Jo, tady dobře vidíš, jo. Ve White Tendency šel v klidu na 2 rány a měli jsme ještě rezervu, tady se museli dát 3. Tak, vyběhneme nahoru. Tady přes most. Za sebou nějaký gargoily. Tam vzadu je ta s tím, jo, takže pozor na ní. Zkuší. Může to být velký špatný, jo, na tomhle levelu teď. Tady máš neskvělý. A tady máš. Tím jsme vyřešili tohle dilema. Tak, tady budou zase jedna vožije. No, já už to rovnou připravím do ruky tady. Druhou můžeme tamhle sflákat, ať neplácáme manu. Běhneme po schodech. A na výtah samozřejmě. Mi ten loot nějak odjel, no. Samozřejmě zase tam bude jedna gargoyla, přislyšíš. Jo, klidně si takhle odběhni dál a počkej, až přistane, jo, protože určitě není moc... bezpečný s ní bojovat, když lítá. Abys mohl taky lítat potom z té věže dolů a... v tom případě to má určitě jednu jako zásadní nevýhodu. Tak. Tady jsme na první věži, kde jsme předtím rozbíjeli vlastně ty panáčky, který ji drželi a spustili dolů tím řetězem toho bloba. Jo, a my se dáme sem. A tady je druhým výtahem dolů. Nekoupil jsem si Archstone Shardy, no nevadí, nevadí. A koupíme si. Tak, jako první se vydáme tamhle. Takhle jakoby za to, jo, to znamená přímo do mě od východu, takhle si to oběhneme tady celé. Ničeho se neboj, tady ti nic neublíží. A tady bude puchvalec. Ne, že bychom ho nějak jako důrazně potřebovali zabíjet, jo. Jenom prostě na Black Tendency, Ring of Magical Sharpness a tohle všechno. Nemám moc důvěru k tomu, že prostě když budu probíhat, tak, mě omylem netrefí a nevanhitne mě. Jo, takže proto ho radši tady takhle složitě, zdlouhavě ustřílim. Jsme měli, teď proběhneme tady za něj a tady je nová věc, která tady byla, která tady v normální White Tendency není, ale tady Sodden Ring. Tak, dokonce stejnou cestou v úvozovkách jakoby vrátíme zpátky. Nepůjdeme na výtah teda, no, ale k tomu výtahu. Jo. Do kterého jsme vylezli a dáme se tady na lávku. Půjdeme furt dál, doprava a až tady uvidíš takhle jako možnost na napojit se tady na tu skálu, jo, tak se na ní napojíš takhle. No a tady už vidíš, tady už je velký špatný. Jo, tím, že jsou červený, tak samozřejmě jsou mnohem silnější. Takže zkusíme, jak na ně bude fungovat tady čárypů. No, ono to půjde možná i bez té magie. Oni vlastně jakmile dostanou dostatečné poškození, tak dostanou také jako výrazný stun, jo, to je jejich prostě vlastnost. No, ale že to možná není tak hrozné. Dobře. Já jsem hopej, teď nechci jít tady. Tady jdu až v jiném průchodu, jo, tady jdeme až jindy ještě, bohužel. Dáme tady doleva. No, takže ne na tu skálu, ale sem. Tak, doprava. Tamhle máš dva enemáky a Prime Evil Demona. Takže zabijeme Prime Evil Demona. V životě jsem snad neviděl, že by něco dělal. Jo? Jde na one hit a ty ho jenom přápneš. Sebereš si Colorless Demon Soul. No a to je teď pro tento okamžik všechno, co jsme potřebovali v Apalatria. Takže uděláme to, že dáme inventory. Najdeme si tady Archstone Shard a Return to Nexus. A teď, když se podíváme, jo, tak tím, že jsme tam zabili Black Phantoma a Prime Evil Demona v tom světě, tak podívej, i přesto, že jsme nahodili ten Archstone na nejnižší úroveň, tak ho máme zase skoro v Pure White, jo, takže je to v pořádku všechno. Tak. Teď k sobě je nutno kouknout na to, že u sebe máš Gold Coin. Ten máme, jo. Dál si k sobě vezmeme katalysty. Jeden tady Talisman of God. Vezmeme si k sobě Gold Mask. Vezmeme si k sobě Paintstone Shard. Jeden. Hned tak ho najdeme. Merkury dáme pryč. A vezmeme si k sobě jeden Fadestone Chunk. Gold Coin. Fadestone Shard, Fadestone Chunk. Pak si ještě vezmeme Magic Sword Makoto. Někde najdeme. Tady. Takže Gold Coin máme, Magic Sword Makoto máme, Talisman of Gold a Gold Mask máme. Ne Talisman of Gold, ale Talisman of God. Pak ještě Fadestone Shard 1 a 1 Chunk. Portál na Islands Edge, dámy a pánové, na Islands Edge. To je trojka a to je čtyřka. Takže portál na Islands Edge. Jo. Furt teďkon důležitý, ignoruj tohle NPCčko zatím, jo? Zatím ho ignoruj, pak k němu dojdem. A dojdem k němu v důležitou chvíli, ale teď ho prosím ignoruj. Zaběhneme dozadu, na archery nahoře prdíme. Jo, a doběhneme zase až ke stromečkovi, k vráně. Tak jak už jsme tady párkrát běhali. Zabiju toho archera, protože mě prudí tady. Jenom z principu věci. A doběhneme ke stromečku, no a párkrát mu tady něco vyhodíme, dáme si jich kvít, vrátíme se a tak dál. Dokud nebudeme mít všechno, co jsme od něj chtěli. Takže. Jako první. Jako první to bude Gold Coin. Takže ne discard. Jo, ne use, ale drop. Tak, dáme. Save quit. Continue. Samozřejmě stay offline. A budeme tady mít Ring of Uneven Scales. Jako druhý mu tady vyhodíme Talisman of God. Jeden. Drop. Zase. Stay offline. Dostaneme za to Colorless Demon Soul. Tak, teď tady vyhodíme Gold Mask. Zase drop. Opět. Continue, stay offline. Dostaneme další Colorless Demon Soul. Tak, teďkon vyhodíme jednou ten Paintstone Shard, zase drop. Budeme tady mít za odměnu 5× Archstone Shard. No a jako poslední tady vyhodíme Paintstone Chunk. Jsem zpátky. A budeme tam mít ten poslední věc, kterou jsme chtěli vyměnit. A to je 10× sticky white slime. Tak, teďkon dojdeme na začátek lokace. Jo. Mu nic nedáme, už mlč. Ráno. Tady proskočíme, jo, jdeme na začátek lokace. Ignoruju ho. Tak. Tady teď uděláme to, že si nahodíme human formu. Pokecáme si s ním. Máme u sebe Magic Sword Makoto. Jo. A dáme, že mu ho dáme. Dáme, že mu ho dáme. Prostě mu ho dáme. Jo. Je mu teď křápne v makovici. Za prvý dostaneme Worthy of the Sword trofej. A teď se od něj necháš zabít. Teďka už se nemusíš obávat. Já se mnou potřebuji ujistit, jestli tady nemám špatně napsaný teď, jo, takže to omlouvám případně. Všem se omlouvám teď za malinkou prodlevu, ale jenom se potřebuji tady ujistit, zdali. Zdali to nemám špatně napsané, jo, protože teď on jsem měl napsaný, že on by tady být neměl. Tím, že mě zabil, on by se měl jako od prouče do pryč, jo. A je to divný. Já prostě odportím od něj. Tady může být, ale prostě od něj odportím. No a teď půjdeme Ritual Path. Tak. Teďkon. Jednoduchý proces, jo. Jednoduchý proces a to je forma a potřebujeme ještě 6krát umřít, jo, takže šup 1 2. Kde se odporučili ty moje souly, může mi to někdo říct. Aha. Jet. A 6. Já jsem myslel, že to jsou souly. Tak, sebereme si souly. Někde. OK, tady. Tak a odportíme. Do Nexusu. Přehodí se nám zase Word Tendency. Zkontrolujeme ji. Je to tak. Takže teď portneme na Islands Edge. Jo, a místo toho šéfa, co jsme tady měli předtím, tady budeme mít jeho věrnou a velice zlou kopii. V podobě Invadera. Tady bolí. O bože. Už nevím, kolik těch traviček má na ten heal, ale jako začíná mi to vadit. Tak máme ho dole. Tak. Za odměnu zbraň, kterou už máme, Hiltless, ale bohužel. Tak, portál do Nexusu, no tady si vezmeme souly, které už jsou prázdný samozřejmě. Portál do Nexusu. Neměli bychom jít už Pure Black, nicméně mám ten... Jo, v tomhle světě nám to ani nevadí už. Protože nic jako vyřizovat nepůjdeme, takže... Ale můžeme se kouknout na to, co máme za tendenci, vidí, že nám to vlastně vrátilo minimálně do té jako základní, jo, což prostě nám ničemuž nevadí, jo, takže to je dobré. No a teď portneme na Depraved Castle a půjdeme na to nejhorší, snad. Ještě Depraved Castle, ne? Jo, budeme umírat vlastně teď 7krát. Jo, takže zase human forma a hopky dolů. Human forma. Tak, podruhé. Po třetí. Čtvrtý. Po páté. Po šesté. A po sedmé. Tak, portneme se do Nexusu. Změnila se nám tendenci na Pure Black. Je to tak. A portneme na Swamp of Sorrow. Teď, tady, tenhle moment, máme k dispozici něco, co jsme předtím neměli. A to je prsten, který se jmenuje Sodden Ring. Takže si ho nasadíme. Sodden Ring nám dovede, dovolí pobíhat v té hluboké bažině bez zpomalení. Jo, takže důležitá věc to. No, zároveň udělám to, že místo této trávy nasadím nějakou lepší. Jo, a poběžíme doprava. A dáme se na tu zkratku, co jsme si předtím, když si otevřeli. Když Zarda si nebudu ani všímat, to vůbec mě nezajímá. A na Black Character Tendency si dávají extrémní pozor na tyhle enemáky, jo? Aby ti taky nebouchli jeden pěkně rychlej one hit. Tak, tady uvidíš takhle takový lešení, jo? Ještě pozor, zabijeme toho enemáka. Zabijeme mouchy. Ještě tady jsou. Jo, a tady pěkně před tím lešením. Jsme ho minuli, předtím myslím, že jsme ho po levé straně. Tak. To vydáme. A tamhle na konci za chvilinku. Tamhle. Uvidíš, to je Black Phantom. No, to není ledáky je nemá, to je Black Phantom rovnou. A takhle pěkně Chris Bladem a Fire Sprayem. To prostě potaháš. Dal jsem nějaký antikás. Furt to mám. třeba heal teď? No jasně. Neboj se pohýlovat taky. Jo, jediný na co tady musíme dávat pozor, ten čas je nám jedno. Jediný na co tady musíme dávat pozor, aby s námi nezabil ten blíž případně, jo, to je to jediné. No, pozor na to, její útok provalí štít, jo, na 100%, takže... To nevypadalo dobře, ale napadlo to. Tak a máme blind. Tak, na pevninu, tamhle k vysokému ohni. Mouchy, jo. Pobijeme je. A proběhneme to. Tady teď všude uvidíš jako rudý obry, úplně je ignoruj, jo? Prostě nezájem. Naším úkolem je to teď proběhnout. Jo, tamhle zabijeme Prime Evil Demona. Lootnem ho. A doběhneme jinam a tam se necháme reálně prostě spráskat, necháme se tam zabít. No, tohle všechno ignorujeme. A tamhle vidíš dálce 3 obry. Necháme se od nich i práskat. Teď se vrátíme do Nexusu. Jo. Ono nám to zase upraví Word Tendency. Já vím, že to je takový jako chaotický, jo, všechno. Ale vidíš, máme ji klidnou relativně, jo. Nemáme žádný prostě pure black nebo něco podobného, takže je to super, jo. Takže to, vrátíme se na Swamp of Sorrow. Tak. Zase to proběhneme doprava, de facto si běžíme jenom pro svoje souly a pro 3 Stone of Ephemeral Ice, který tam jsou, jo. Aha, jsem se kryl. Krysem a ne štítem. Tak zase s kratkou. A to zase pobijem. Teď už samozřejmě nemají takový damage, jo. Už je to teď všechno zase příjemnější než té Black Tendency. A je důležité poznamenat. Zabijeme si mouchy tady. Tak. Trošku se healneme, jo, a tamhle vlastně jsme se nechali zabít, jo. Takže si v klidu se skočíme dolů. Pobijeme je, jo, a ty looty u nich sebereme. Můžeš tady ze strany. Bude takový příjemnější. Jo, když bude přát štěstíčko, padnou nám ještě nějaký z nich, ale ne, že bychom bez nich nepřežili, to už jako, teď už nemáme problém. Já bych potřeboval vytáhnout jenom jednoho. Mám si trošku spajcíků. Tam trošku prohýlnem. Neřekne. Máme tam posledního, nebo to je? No, je to animák, dobrý. Jo, samozřejmě znatelnou výhodou, když jedeš ten fire spray, je, že to můžeš jako běhat. Takže prostě víš, že on když tě chce bouchnout, tak vlastně tě nebouchne, že? V tom momentu tím, než on to natáhne, tak musíš vlastně test. No a teď komportneme, tam si můžeme vzít souly, já si myslím, že tam moc nemáme, jaký 10 000 tam bylo. Je to vlastně jedno, jestli je vezmeš nebo nevezmeš, na tom ani nakonec záleží. Jo, že? 12, no. A lepší než nic, ale nepotřebujeme to. Tak, no a teď jenom portneme do... přes Archstone Shard, takže use. Return to Nexus. Čau Kespere, dobrý večer. Tak. No. A teďko nás tenhle ten proces čeká ještě ve dvou místech. Jo, vidíš, že nám vycházejí, to znamená, budeme potřebovat 7 stonů na každou další lokaci. To je 14, máme 15, vyšlo to přesně. Jo, proto jsme šli vlastně k těm obrům, proto jsme se zabili tam a proto jsme je zabili, aby jsme získali tam ty 3 šutry. Takže jdeme teď na King's Tower 1.4. A tady budeme dělat stejný proces. Budeme dělat proces samozničení, sebedestrukce, jo. A to tak, že vždycky nahodíš Stone of Ephemeral Ice a doběhneš tamhle k červeným těm, no. Jo, oni jakmile se otočí, tak ti docela rychle ztrácejí. A potřebujeme umřít 7krát zase. Takže to by bylo poprvé. druhé. Teď dole je po třetí nebo po čtvrtý? Já jsem debil. Po třetí? Takže teď půjdu po čtvrtý, počkej, měl jsem jich 15 a nesem. Teď jdu po čtvrté. Nelejde. Páté. Po šesté. A po sedmé nakonec. Se nechám zabít trošku dál, ať si můžu pak klidu sebrat souly. A je třeba. Doběhneme si pro souly. Sprintuj, postavičko. Portneme do Nexusu. Změní se nám Word Tendency. Má být Pure Black, je to tak. A charakter se nám zvedá, to je ten náš cíl, který se teď snažíme dosáhnout, jo? Jsme si rozuměli. Tak. A jelikož nás to čeká ještě ve dvou lokacích stejný, budeme zabít Black Phantomy, tím se nás zvedne charakter tendenci na Pure White, to je to vlastně, pod čem jdeme, jo? Pure White charakter tendenci. Tak. A Pure Black uděláme jindy, ale to si řekneme zase v jiné epizodě. Tak, teďkon portál na Gates of Boletaria. Jo, tady poběž běžný random enemáky. Ty naštěstí ani v Pure Black tendenci nejsou tak hrozný. A vydáš se tady, po levé straně. Tady tahle brána byla zavřená, dokud nemáš Pure White nebo Pure Black, tak je zavřeno. Tak. Tady vždycky se vyvolají tři invadeři, nejsou těžký. Jo, takže pohoda. Tamhle toho Lizarda, hele, utek, jo, budíš, jo, my už na Lizardy na nic nepotřebujeme, na žádný vylepšování. Nic nás na nich nezajímá, takže je to vlastně jako vlastně jedno. Tak, pozbíráno, vyběhneme nahoru, tady budou další tři invadeři. No, tady jich je víc. Oni to jako nejsou invadeři, oni jsou to ty basic enemáci. Jo. Ale prostě jsou tady. Jenom se tváří jako invadeři, no. Já si udělám to, že si tady dám ještě zelenou. Tady mám dost a můžu tím dohýlovat tyhle malý kousky. Soul itemík. Jo, a teďkon půjdeme sem. A opatrně. Protože hned tady za tímhle levým rohem je právě záš Red Phantom, jo? Pozor na něj. Okay, na něj. Jo, se štítem, obíhá, backstabby a tak. Bolí, jo, bolí. Zas nám jde o to, ať ji nezabije bleed, jo, hlavně. Takže když dáš 2 hity, tak ji nepustíš bleed. Když dáš 3, tak ji pustíš bleed, jo, tak pozor na to. Takže můžeš i takhle na to hrát, jo, abys měl tu jistotu. Jo, zase samozřejmě je to Black Phantom, takže prostě bolí, jo, když tě trefí. Takže dávej na to bacha. A dávej bacha na to, ať jí nezabije právě ten bleed, to by bylo velice nepříjemné. Teď bychom to nechtěli resetovat samozřejmě, že jo. Načítat si ten save a všechno to resetovat teď by nebylo fajn časově. Že teď by jí to chtělo dobouchat. Už. Dobré. Tak, máme z ní Guillotine X. Teďko, jo, můžeš jako si tady zběhnout pro prsten. Dole uvidíš nějaký další itemy. Jo. Na tom lešení je Colorless Demon Soul. Ale opravdu po ní netoužíme, jo. A dole je item set, jo, armor set. Já potom netoužím, nemusím tam běhat. Když chceš na to lešení, tak to je docela problémový, protože stejně se musíš zabít. A to teď právě nechceš už, jo. Takže opatrně na to. Tak, vyběhneme. A zase pamatujeme, nesmíš použít Archstone, jo, nesmíš přes něj portit. A naším cílem teďkon je proběhnout vlastně skoro tam, kde jsme teď jako se nechávali zabíjet, jo. Není to nic hroznýho, jsme tam za chvilinku, ale chce to být opatrnej. Umřít můžeš, jo, narodit se znova u Archstonu případně můžeš, takže to není až taková trága, jo. Nesmíš portit, to je to jediný. Jo, jestli to chceš zabíjet nebo nechceš, jako dává to 33 soulů, jo, takže ty mrzáci. 11, pardon, 33 byl ten součet, takže... Asi zbytečný, no. Takže běžíme přes most, proběhneme až na místo, kde byl Tower Knight. Není to nic hroznýho, jo, když si vezmeš prostě, jak na tom jsme teď levelově, jo, tak to fakt není nic jako hroznýho pro tuhle lokaci to proběhnout. Možná po cestě, teď se nepamatuju, jestli budou nějaký červený jako fantomový enemáci, nebudou tam invadeři, jo. Tady zase necháš, ať to podpálí, jo. A pak se rozběhneš. Itemy tady jsou zbytečný, takže je nebudu ani sbírat, nebudu se o ně zajímat vůbec, jo? Hele, dobrý, jo, tady je to hodně po cestě, tak vidíš. Jo, tady zase vidíš, že už je to popálený, takže se zastavíme někde tady. No a běžím. Prčíme, jakmile se dostaneš dole na levou stranu vedle toho vozíku, jsi dobrý. Samozřejmě, pokud bych se chtěl cítit extra v bezpečí, můžeš to proběhnout spodem. Tý první věže, ale mi to přijde zbytečný. Proč to nezapálil? Jo, na té podlaze docela dobře poznáš, kde to zapaluje, jo, kde prostě si stoupnout a odkud se rozběhnout. Tady v tom posledním sprintíku se zastavíš na pravé straně před tím vozíkem. Jo, tady takhle. Tady už na tebe oheň nedošáhne. Jo, zabiješ si v klidu tyhle ty lučišníky. A teď klidu pana rytíře dotěrnýho. Tak, dalšího. Tak, běžíme dál. Kam teď běžíme je vlastně do Inner World pro Prime Evil Demona, to znamená třetí Colorless Demon Soul. To nám dovolí nakoupit všechny mirákly a bude to paradinda. Tak, tady zase, jo, na pana opatrnýho. Proč? No, protože když tady teď umřeš, jo, tak poběžíš od prvního Archstonu. Ty nemůžeš prostě po cestě použít ten jiný, že jo? Jo? Takže pamatovat na to, že když umřeš, tak teď jako máš to martyrium celý té cesty znova. Tak to prostě je. A je potřeba s tím počítat, takže já bych doporučil radši, než s tím počítat, bych fakt jako extra opatrný. To bude lepší. No, protože podívej, jak oni na tu Black Character Tendency jako jsou mnohem silnější samozřejmě. Jo. Dva hity a šel bych dolů i od těch základních vojáčků, takže... Není to úplně legrace. Nebo legrace jako je to, že jo, je to hra, baví nás to, ale není to jednoduchý. Tak. Tam doprava podél. A tenhle je takový jako, já se moc nechce, já budu pomalej, ale... Dopad jak dopad. Jo, a tady vidíš Tak to je přesně to, nevím proč to udělala teď ta postavička moje. Tohle jsem vůbec nepochopil. On tohle jako nemá přeskakovat, nevím proč to přeskočil. A šestí se poplašilo jenom dva. Teď jsem jako fakt rád, že mě ten druhý netrefil touhle partnou, protože nechtěl bych to probíhat. Do návodu to není dobrý, musíš pak stříhat a to je. Takže opatrně. Natočí doprava. A žádní divočiny. Jo, zabijeme ty dva lučišníky. To co teď se dělo? Ne, ne. Jo, já ho zabil omylem. Já mu trefil nějak ocásek či co. Tak a máme třetí Colorless Demon Soul. No a teď on zase nám nezbývá nic jiného než. To je Archstone Shard. Portneme do Nexusu, nechceme ztratit souly, jo. A nechceme běžet zpátky. No a teďkon by se měl mít relativně pohodovou tendenci. Vidíš, že Boletaria je skoro plnej, jo, skoro full. A charakter tendenci je skoro plná. Jo. Takže to je všechno dobré. Všechno je to dobré zatím. Všechno to vychází zatím tak, jak jsme chtěli. Tak. Teďkon půjdeme zase 7krát v úvozovkách 7krát umřít do Tunnel City. Nicméně my nepotřebujeme 7krát, protože jednou jsme tam už zařvali, že jo. Vidím, že Stonefang Tunnel není, nemá plnou charakter Word Tendency, jo. Takže já v klidu portnu na Tunnel City. No počkej, počkej. Uděláme ještě to, že si dáme levely, když ho můžu. Jo, a teď portnu na Tunnel City. Jednou už jsme tady umřeli, jo, to jsme udělali v předešlém videu, kdy jsme měli prostě z bose, že jo, plněnou tendenci, takže v pohodě, jo. Takže pustím, potřebujeme umřít 6krát. Jak to udělat? Nejlehčej, proč na Tunnel City, nebudeme se nechat mátit od MMáků. Ale tohle to jsou bomby, takže prostě nejlepší je tady prostě stoupnout. A bum. A bum. Takže to bylo poprvé ze 6. Teď to budu počítat správně. Ne jako předtím. Hloupý. Hloupý Honza. Tak jdeme po druhé. No, možná bude lehčí se fakt nechat umlátit od nich, pojď sem. Jaj, to by si měl se trefit, dělej. Jo, ono to je možná rychlejší, vytáhneme ještě tohle. Ale mohl bych si dojít pro ty souly, ne? Tisíc, no ani to Bůh ví co, ale... Tak, pojďte. On opravdu... Já jsem měl podruhé. Halo, vnímej mě. My jsme měli po třetí. Po čtvrté. Po páté. To už mi hroznou radost tenhle ten, že 16 zabil. Nebo teď mě zabil. A to by se měli po 6. Tak, vrátím se do Nexusu. My si vyměníme tu Word Tendency. Vidíme, že je Pure Black, to je správně. Takže portíme na Tunnel City. A začneme být obezřetní, protože samozřejmě volej víc. No a neříkám, že my jsme nějaký ořezávátka, ale víš, jak opatrnost je nikdy dost. Tak, vydáme se tady doprava tunelem. Ani jeden loot. Tak to jo. Tak jdeme doprava. Hopky tady. Hopky tady. Hopky tady. Dohýlnu to. A tentokrát víme, že nebudeme vůbec žádný čáry máry dělat, jo. Ale naopak potřebujeme, aby jsme dostávali menší magické poškození. Takže my si nadáme Ring of Magical Dullness. Jo. To nám snižuje příchozí magické poškození a snižuje i příchozí odchozí magické poškození. Tak, hopky tady pomaličku. A hopky tady. Tady budeme mít Black Phantoma, který je caster. A bože můj, ten umí bolet. Takže nás zajímají dvě jediné věci. Umátit ho a nenechat ho umřít na blít. A bejt opatrnej. Já to chci prohýlovat radši. Jo, on má ten postupný heal, takže pozor na to. Ne, tak se zváznil jsi teď? 300 kástů za sebou. Jo, prostě, bohužel. Black Phantomové bolej a občas to s nima dá zabrat, no. Nevadí, jo, už nám charakter ten Word Tendency dolů líst ani nemůže. Jsme si ji úmyslně snížili na nejníž. A já se tady budu snažit proběhnout, ať nestrácíme zbytečný čas. Snad nebudou mít tolik odhodlání za mnou přiběhnout. Andal jsem si správný? Jo, andal. A přesto vidíš, jak bolí, jo, takže určitě ho nechceš dávat jako castera. Teda jako caster, pardon. Podívej, jak ho to healuje, jo, ten jeho spell. Jo, začínáme hlídat, aby nám ho nezabil blídla, no. Ne. Teď si představ, že mi posledního by mi zabil blít, jo. To by mě normálně škublo v majáku. Bych to celý musel opakovat, hodinu a půl. Tak, dostaneme za něj Talisman of Beast. Jo, v tenhle moment můžeme ověřit charakter tendenci. Vidíš, že je plná. Plnou poznáš podle toho, že tam z toho lítají ty třpytky. Jo, to je takový jako nejjednodušší. Tak. Což znamená, že jsme všechno udělali správně. Jo, je to extrémně důležitý ověřit si tu charakter tendenci. Já se ještě radši podívám na to, jak vypadá plná, protože ne, já bych neutrpěl. Jo, jako na radši obrázek. Charakter tendenci. Tady nejsou obrázky na Wikipedii. Tak moment, tady mám jeden obrázek uložen. Protože kdyby ne, musíme reloadovat save, jo? Jednoduché. Jo, člověk to neslyší rád, samozřejmě jako reloadovat save není něco, co prostě chceš jako dělat. Ale případně by se museli. Nicméně máme pure white charakter tendenci. Ano, je to poznat přesně podle těch třpitek, který z toho lítají. Jo, ty jsou tím ukazatelem vlastně toho, že to je všechno správně. To znamená, že ten progres, tak jak jsme chtěli, teď se nám povedl. Odportíme přes Archstone Shard. 12 000, no ale nepotřebuji ztratit úplně. Tak, use. Tak, teď uděláme to. Pokud máme pure white tendency, tak stačí teď uděláte jednu důležitou věc, vyběhnete nahoru, jo, až úplně k monumentu, k děcku, a pokud máte pure white character tendency, ne word tendency, ale character tendency, tak to je takový jednoduchý ověření, takže já to udělám, takže ten save, další, který budeme samozřejmě dělat, ty přesuneme až za něj, protože když máš pure white charakter tendenci, tak tady děcko ti dá Allies Ring. Tak. A je to tak, to znamená, tímto máme ověřený, že je všechno správně. Doběhneme dolů a uděláme další save. Jo, teď už jsme v bezpečí, víme, že je všechno správně. Word Tendencies máme správně. Jo. Charakter tendenci máme správně. Takže je to OK. Co to znamená správně, aby jsme si teda byli ještě jistí. Pure White vidíš nahoře vlevo teďko, jak mi to tam září, lítají z toho ty jiskřičky, nebo jak to nazvat. Tak to znamená, že máme Pure White Character Tendency, to je pro nás extrémně důležitý teďkon. Jo. Protože kdybyste teď neměli tu Pure White a udělali ten save, který jdu udělat teď já, tak to už nenapravíš. Musel bys to dělat znova pro tu danou trofej, což samozřejmě nechceš. Jo, takže Pure White Character Tendency, extrémně důležitý. Znova opakuju, poznáš podle toho, že z toho lítají ty jiskřičky. Word Tendency, dobrý je, když nemáme nikde černou. Jo? Ani nějaký základ. Takže máme dvakrát neutrál, třikrát vyšší než neutrál. To je pro nás úplně OK. Tak, teď uděláme save. A ten si zazálohujeme. Opět je to důležitý, protože si nakoupíme spely, které jako nebudeme potřebovat. Jo? Uděláme a koupíme je pouze kvůli trofeji, takže teď dám nahrát z úložiště konzole. To si nahrajeme na cloud. Zůstaneme offline. A dojdeme si koupit mirákly od Saint Ebe na všechny, jo? Tenhle pán, nakoupíme všechny. Tak, Claire. Pokud nebudeme mít souly, ale koukám, že máme, protože to chce souly z bossů, jo? Kromě tady healu. Tak. Koupit. Tenhle moment. Dostáváme Saints Trophy, to znamená za všechny Miracles, který lze ve hře získat. No, ale jako jsme čárifuk, tak nás nějaký Miracles samozřejmě nezajímají, že jo? Takže co já, no? Tak já z toho vyskočím, že jo? Zavřít hru. Protože trofej už jsem dostal. A teď místo toho, abych ten save nahrál, tak si ho stáhnu, že? Stáhnu si z cloudu, ten, co už jsem si tam před chvilinkou udělal. Trofej máme, takže jsme v pohodě. A teď se dostanu zpátky do hry a budu mít všechno, co jsem teď u Centabé neutratil a přesto máme trofej, takže je to takový jako obejití systému, ale Ježišmarja, že bych kvůli tomu tu hru chtěl celou procházet znova na New Game Plus, to se říct si nedá. Na normální průchod proč ne, může to být zábava znova, jo, pro návod samozřejmě už ne, nebudu dělat 350 na stejnou hru, nicméně, aby jsme to v jednom návodu pokryli, tak teďkon máme zpátky to, co jsme chtěli. No a dojdeme si naopak koupit některé kouzla, protože všechny nepokoupíme, jo, tady od Frekeho. Vynecháme jedno jediné kouzlo a to je Fireball. Jo, protože si koupíme něco jiného. Takže koupíme Acid Cloud, Dead Cloud, Light Weapon, Homing Soul Arrow. Přeskočíme Fireball, nutné. Dáme si Poison Cloud. A dokoupím Enchant Weapon, jsem očividně neměl. A Fireball od něj nekupuju, jo, je to důležitý, protože si místo toho koupíme jiný kouzlo za tuhle duši. A to bude tady od Jurie. Chci s ním pokecat dvakrát, jo, protože jsme s ní nepokecali od té doby, co přišla. A od ní si teď koupíme Fire Storm. Protože bože můj, to kouzlo je neuvěřitelně OP. Co ještě teď můžeme udělat, a já to udělám v této epizodce, je, že portnu na Smithing Grounds a vylepším si Chris Blade, jo. Není to nutný, jo, bude to zvyšovat jenom náš jako výstupní damage, magický poškození a zároveň větší budeme dostávat. Jo, ale Až uvidíte, co to dělá s tou Firestormou, tak pochopíte. Ježiši. Proč je to tak čupé? Nebo nejenom ten Chris Blade, celý ten build, jo, když to řekneme takhle. Takže upgrade, Chris Blade, hele. Jo, máme Colorless Demon Soul. Protože jediný věci, kde jsme to potřebovali, byly kouzla u Miráklu. Takže upgrade Chris Blade, druhý, třetí, čtvrtý a na krásno pátý. A teď ty kouzla budou bolet. Nicméně budou bolet stejně tak víc i tebe. No, tak. A teď už jediný, co zbývá, zpátky domů do Nexusu. Bum bum. A udělat obvyklý kolečko. Jo, co to znamená? Opravit, naházet, co nepotřebuješ do storage. Level si očividně nedáme s 1500 soulama, jo. Že tady vyházíme, co nepotřebujeme. Stone of Ephemeral Ice. Už jsme dobrý, už to nepotřebujeme. Jo, já to nemůžu vyhodit, když to mám. Ježiši. Můžu se už mám pokecat? No, takže tohle vyhodíme. Tohle nemůžeme, tohle vyhodíme. Žádnou velkou soulu tady nemáme, tady máme nějaký dva šárdy. Vyhodíme zbraně, co nepotřebujeme, co to znamená blind, hitless, guillotine x, morningstar, štíty nemáme, talisman of beasts. Tady máme druhý poison resistance ring, jinak se nám tady žádný nedvojí, že? Nevidím, že byly vedle sebe dva stejný. To znamená teď, že máme 1, 2, 3, 4, 5, 25, 26 prstenů. Takže všechno je správně. Všechno máme zatím správně. To je mazec. Já jsem tomu sám možná nevěřil. Trošičku, jo? Abych se přiznal, že vyjde ta White Character Tendency hned z první. Nicméně všechno se zdařilo. Že tak. No a tím by to bylo pro tuhle epizodu, dámy a pánové, úplně všechno a uvidíme se u té příští. Já vám děkuji za sledování a nashledanou. Nezapomeňte na odběr, zvoneček, like, komentář, cokoliv, co chcete. Mějte se krásně.